Resta má Tvrdíka. Pan Záhorský Kuficelej taky. Stejná lajna Chmelíř a Čížek v obraně. Uvedlo, že lidi jsme připravili ty papíry, tak zvedli kolem hlavu. Fér, novej hráč série, Karpov. Ten puk na brusli. A druhý zase moc dopředu, takže Maleník bohužel nedostal nahrávku do svého kolegy. Tady se Havel dostal k puku, jde sám. Bohužel trefil přesně. Havel dostal k puku, jde sám. Bohužel trefil přesně. Bohužel pro Žavský barvy samozřejmě k velký radosti domácího celku. A nechci v sobotu na hokej. 24-38. Zkuš to, Martine. Zase nahrávka. A domácí Wagner vyhazuje. Tady je Koudelka 2-1, jeden mu tam Moskal. Vrací Koudelkovi 3-0. Tady Koudelka 2-1, jeden mu tam Moskal, vrací Koudelkovi 3-0 pro domácí, gól v oslabení a myslím si, že tady máme rozhodnuto. A můžeme jít domů. Samozřejmě z vrchu se to dobře radí, nicméně break, zkušenej Koudelka z Moskala si tam několikrát vyměnili kotouč a domácí kapitán.